Zdravím, já jsem Super Kravaták a vítám vás u dalšího videa World of Tanks. Jak už napovídá název, bude se jednat o návod. Návod k tomu, jak nejrychleji získat šestkový Excalibur, což je odměnový tank za první část druhé fáze personálních misí. Já už jsem vydával recenzi na tento stroj, myslím si, že stojí za to plně ty mise. Nejenom, že získáte tenhle stroj, ale získáte i řadu zajímavých odměn, především tedy kredity, 150 tisíc kreditů za poměrně jednoduché, poměrně jednoduché bitvy, respektive dlouho, nebo v několika bitvách si to můžete uhrát a za to získat pak ještě 150 000 kreditů. Máte tam pak i nějaké volné zkušenosti, prémiové dny. Myslím si, že pro někoho, kdo nemá prémiový účet, tak to může být také hodně zajímavé. Nejprve na začátku chci ještě uvést takové organizační věci nebo informační. Já jsem původně chtěl to dát do jednoho videa, Celý, uh, celý přehled misí na Excalibur. Pak jsem to zkrouhnul na polovinu. I tak to video mělo přes 40 minut, takže... Uh, Všem, kterým se nelíbí, že to rozdělím na čtyři části, tak je to jenom z tohohle časového důvodu. Není to z nějakého jiného, že bych na vás chtěl chrlit zbytečně moc videí, ale prostě zkrátka. Myslím si, že pokud se tomu chci věnovat nějak solidně, tak je prostě potřeba na to ten čas věnovat. Věřím, že těm z vás, kteří, kterým dělá nějaká mise problém, že to pomůže. Konec konců, psali jste si o to a proto také, proto také. Tohle video točím, protože o to byl z vaší strany zájem. S některými misemi jste si zkrátka neviděli, neviděli rady. A navíc daleko snažší bude vás pro vás dohledat si tu konkrétní misi, když to právě bude rozděleno na tu Unii, blok, alianci a koalici, tak budete hned vědět, po čem sáhnout. Ještě jsem chtěl předeslat, že já se budu snažit u každé té mise popsat vám, s jakým tankem jsem to splnil a proč, jaký tank je na to vhodný. A nabídnu vám vždycky alternativu k tomu tanku a budu se snažit vždycky vám dát i nějakou alternativu v podobě standardního stroje, nejenom prémiového. A ještě jedna důležitá informace, pojďme si rovnou říci, jak je to, jak je to s o nimi rozkazy, jak si vlastně otevřít ten nový odměnový tank, případně některé mise přeskočit. Vy potřebujete na to, abyste se dostali k té závěrečné misi, třeba konkrétně za Unii, což je Sovětský svaz, a Čína, tak vy to můžete splnit s jakýmkoliv tankem od těch národů, v jakémkoliv počtu bitev. To je zásadní, zásadní uh, údaj, Tier 6, a vám stačí pouze primární podmínky na to, abyste se dostali na tu 15. misi. A když uh, tu 15. misi uděláte uděláte i se sekundárními podmínkami, tak právě dostanete rozkaz konkrétně jeden ze čtyř, uh, jednu ze čtyř částí tanku. V tomto případě u Unie je to, jsou to plány motoru. Uh, když dostanete navíc ten rozkaz, vy jej pak můžete použít na kteroukoliv misi, kterou chcete si přeskočit. Já jsem to třeba udělal u té dvanáctky, kde. Tam mám odrazit, odrazit poškození pancířem dvojnásobné, než, než jsou má HPčka. To jsou prostě strašně mise na náhodu a nechtěl jsem se s tím zdržovat, ale samozřejmě se k tomu ještě vrátím. Ještě je tady také jedna důležitá věc, vy si můžete i tu patnáctou misi otevřít za rozkazy, ale budou, bude vás to stát to splnění už tři rozkazy, takže budete potřebovat tři patnácté mise splnit se sekundárními podmínkami, abyste tu čtvrtou patnáctou už nemuseli, nemuseli dělat. Takže toliko k vysvětlení a ještě jedna podstatná věc. Vy můžete ty rozkazy si převádět do těch dalších, dalších tanků nebo na ty další mise, na ty další tanky. To znamená Excalibur, když splníte čtyři všechny čtyři patnácté mise s vyznamenáním a dostanete čtyři rozkazy, můžete ty čtyři rozkazy použít na chiméře. Takže i proto se vyplatí na ten Excalibur dělat ty sekundáry u těch patnáctých misí. Mise číslo jedna asistovat 15 000 poškození. Dobrá. Jinak upozornění: pokud to třeba nevíte, začínáte s těmi misemi, je tady omezení pro Excalibra u těch misí na Tier 6 a výše, takže nemůžete to plnit s pětkou a ani samozřejmě s nižšími. Takže alespoň Tier 6. Dobrá, Unie co tam má, čím by se to dalo splnit. Samozřejmě můžete to plnit jakýmkoliv typem tanku, ale je jasné, že TD, případně, případně Artina jsou asi nesmysl. Docela nesmysl se jeví i těžký tank. Takže tady to chce ideálně něco lehkého, případně metko s velkým dohledem, ale ten light by byl asi nejlepší. Já osobně jsem to plnil s LT100, nebo T100LT, to znamená desítkový sovětský scout, uh, už jenom proto, že pokud jezdím v desítkách, tak nejhůře dostávám, nebo nejhůře v tomto případě dostávám matchmaking, kdy jsem proti osmičkám. To znamená, ty tanky mají hromadu HPček a tím pádem nestrávím tím uh, tolik času. Ještě taky taková jedna organizační věc důležitá, uh, to dokončení s vyznamenáním té mise, je to hodně pro vás výhodné, protože, jak tady se píše, splňte sekundární podmínku, kolikrát je uvedeno ale hlavně, když dokončíte s vyznamenáním, tak se vám zdvojnásobí, máte tady ten bonus dvakrát, dokončíte sekundární podmínku a získáte dvakrát navýšení postupu uh, v plnění primární podmínky, to znamená nasvítíte třeba 3000 a když přežijete tu bitvu, tak se vám to zdvojnásobí a tady se vám přičte 6000 asistence, což si myslím, že je, uh, že je moc dobré. Navíc uh, ještě důležité, tady můžete i ničit pásy. Takže Pochopitelně, pokud máte těžký tank, tak to pro vás znamená trekovat. Trekovat nepřítele, ale ten přísun těch. Té asistence nebude asi tak velký. Dobrá, půjdeme na ty tanky. Konkrétně, já jsem to tedy splnil s desítkovým sovětským s lightem. Myslím si, že z těch lightů LTTBčko, T54 Lightweight, to jsou všechno rozhodně kvalitní, kvalitní stroje. Případně u těch Číňanů to VZK také, ale myslím si, že Rusové, Rusové mají lepší scouty. Jinak, už jsem to říkal, Tady máte tedy, a trošku jsem to říkal špatně, protože jsem to přeskočil na Chiméru, tady máte samozřejmě 150 tisíc kreditů odměnu uh, u Chiméry, tam je těch 350 tisíc, ale i tak si myslím, že 150 tisíc za takhle poměrně jednoduché, uh, jednoduché mise, které prostě můžete splnit v libovolném počtu uh, bitev, uh, tak to jsou kredity, kredity zadarmo. Jdeme tedy na druhou misi. Uh, máte udělit 8 tisíc poškození lehkým tankům to je přesně ta mise, která se vyplatí, vyplatí skutečně plnit přes ty sekundární podmínky. nic vám nemusím říkat, když jsem si spustil tuhle tu misi, tak jsem najednou místo těch třech, čtyřech scoutů, které proti mně byly standardně, tak jsem najednou měl jednoho nebo dokonce žádného. Takže vy tam toho scouta budete hodně nahánět. Zase, co to chce? Chce to nějaké metko, lehký tank, případně to TDčko, dejme tomu, ale to je nejisté, spíše nějakého lighta, ideálně něco opanceřovaného, jako je právě T-54 Lightweight. Uh, stejně tak, zase já jsem to plnil s tím desítkovým lightem, protože máte, máte 300 poškození, máte šanci, že i ten scout proti vám bude mít hodně hápek, a hlavně máte šanci na to splnit sekundární podmínky 2000 na nepřátelům, takže se vám pak zdvojnásobí, zdvojnásobí ten váš výkon a tady se to sakra vyplatí, protože budete se s tím dlouho trápit ve smyslu, že prostě bude vám to trvat abnormálně dlouho, ne úplně vždycky na nějakého lajta narazíte a když ano, můžou i vaši spojenci ho zničit, nic z toho nemáte, takže vyplatí se opravdu. Třeba nastřídíte 500, 800 poškození do skauta, ale díky tomu, že nastřídíte pak přes 2000, zdvojnásobí se vám to. Rozhodně se to vyplatí. Třetí, třetí mise zničit 15, 15 nepřátel, kteří vás poškodili nebo vás zasáhli bez poškození. Tak je jasné, že tady to bude chtít těžký tank, něco, co je relativně solidně opanceřované a co v podstatě i třeba střílí rychle. Takže takže určitě, určitě, nějaké ty těžáky sovětské šestkové, to určitě, to určitě mohu doporučit. A hlavně nezapomeňte, že tohle můžete, můžete, můžete plnit v podstatě s čím, s čím vás napadne. A hlavně něco rychlopalného se vám vyplatí z těch šestek, nějaké to kávečko, protože máte to vozidlo zničit. Takže když budete mít sice alfu velkou, ale budete nabíjet bambilion let, tak budete muset hodně se soustředit na to, abyste zničili ten konkrétní tank. Opět přežití vyplatí se, pak se vám ten výsledek zdvojnásobí a není nic lepšího, než když, když zničíte za tu bitu 2 tři tanky, které vás nějak poškodily nebo vás uh, trefily a přežijete, máte najednou 6 tanků a jste v podstatě skoro u poloviny splnění téhle mise. Čtvrtá mise, splňte, splňte efektivita pancíře, máte zastavit 40 zásahů, určitě se to vyplatí s něčím, s něčím, hodně opanceřovaným, takže napadá mě Defender, já jsem to splnil, já jsem to splnil právě třeba s Defenderem, IS-4, IS-7, no i když ta IS-4, dejme tomu, no, a určitě bych se soustředil na ty, na ty vyšší týry, a myslím si, že třeba z těch Číňanů, z Číňanů, z těch, z těch Číňanů 113, VZ, VZ, 111 také určitě, určitě tank, který je, který je, na to dobrý. No a přežít bitvu, přežít bitvu zase znásobí se vám to. Víte, že já jsem, já jsem ty sekundáry tady nesplnil, respektive já jsem tady měl třeba 3 z 5, ale protože jsem chtěl jít dál, tak se mi, to, se mi to vymazalo. To je také důležité takové upozornění, že pokud chcete to splnit, tak musíte zkrátka, nesmíte přeskakovat na další, na další misi. Pátá mise, máte poškodit dělostřelstvo artinám nám dát 3,5 tisíce poškození. Zase vyplatí se to podle mě dělat s nějakými týry 8, 9, 10, protože sekundárie je 2000, 2000 na střílet, aby se vám tohleto znásobilo. A zase nemusím zdůrazňovat, když jsem si zapnul tuhletu misi, co se nestalo, žádné dvě, tři artiny proti mě každou bitvu. Ne, najednou ty artiny jako ve hře nebyly. Měl jsem proti sobě jednu, když proti sobě jsem měl dvě, tak jsem v úzovkách mohl oslavovat, ano, v tomto případě to tak bylo, ale běžně 0, 1, 0, 1. Takže jsem se musel snažit přežít až do konce, ale nastřílet těch 2000 a pak třeba aspoň za tu jednu ránu být rád, aby se mi zdvojnásobila. Mimochodem tady se zase vyplatí vzít spíše tanky 9. a 10. týru, abyste tam měli, měli, proti sobě ty artiny 9. -10, které mají těch 450-500 HPček tak aby i ten jeden váš zásah za 400, za 500 se vám znásobil. Tohle to je opravdu taková otravná mise a samozřejmě těžké tanky, TDčka, Artiny, asi s, tímhle hrát, asi s tímhle hrát nebudete, naopak vy potřebujete, vy potřebujete, něco rychlého, takže lajti, lehké, střední, lehké rychlé střední tanky, to je to, co potřebujete. Zásobník, také určitě se dá uplatnit velmi dobře. Ale samozřejmě zásobník tam žádný u Číňanů a u Rusů není, takže vy si musíte poradit, vy si musíte poradit zase tanky jako LTTB, T-54 Lightweight, já to splnil samozřejmě se svým desítkovým, desítkovým sovětským lightem, určitě, určitě tanky jako Objekt 140, Oběh 430U, 62A, samozřejmě, že, že ano, pak, pak, tam můžete, můžete použít i třeba T54, určitě co nejvyšší týdy to chce. Tak, šestá mise, Asistence umožňuje spojencům zničit 12 nepřátel, respektive nepřátelských lehkých tanků nebo stíhačů, tím, že je odhalíte nebo zničíte jejich pásy. Tím, že je odhalíte, je to hodně složité, protože vaši, nepřátel, vaši spojenci musí toho nepřítelé zničit, zatímco vy ho svítíte, a to se málo kdy stane. Takže mně se vyplatilo mně se vyplatilo je trekovat. Většinou stejně to lajta, kor, navíc když je, to, když je to nepřátelský lehký tank, tak máte problém v tom, že vám prostě ujíždí. Takže většinou je to tak, že najedete, treknete a doufáte. A doufáte. Tohle je taková opravdu otravná mise, možná ještě více otravná než na ty Artiny. Tohle je ještě povýšená navíc ta mise, než zničit 12 nepřátelských lehkých tanků, protože tady je musíte nasvítit nebo zničit pásy. Zase vyplatí se něco, co má přesné dělo, za mě objekt 140, případně Desítkový sovětský light, to byly stroje, se kterými se mi tohle dařilo, dařilo splnit. A hodně jste si mohli nahantit zase od toho sekundáru zničit, zničit nehybné znehybněné nepřátelské vozidlo. Takže na začátku si někoho dostat na trek nebo zničit prostě, kdo je na treku, a pak doufat, že alespoň jednoho skauta odchytíte. Opravdu otravná mise. Sedmá mise zničit 15 kusů nepřátelských středních tanků. To už je docela snažší. Tady si myslím, že se vyplatí si vzít opravdu střední tank, střední tank versus střední tank, nějaké TDčko, Artina, to asi nebude úplně nejlepší, ani takový light, i když i nějaký ten light může být úspěšný, ale klidně bych se nebál jít na nějaký ten 6. 7. tier, LTTBčko, pálí to rychle, je to svižné, stejně, stejně zase opanceřovaná T54, i ten Lightweight, to všechno jsou stroje, které vám mohou v tomhle posloužit více než, více než dobře. Osmá mise, tady máte Asistovat 10 000, 10 000 poškození tím, že budete odhalovat nebo ochromovat nebo ničit pásy. Takže ochromovat znamená, že můžete, pokud máte sovětskou artinu, udělat to přes artinu. Číňané žádnou samozřejmě nemají, takže tam těžko. Tady je alespoň dobré, že si můžete na přeskáčku dávat. Třeba, že já jsem. Já jsem, dal, já jsem si dal jednu, jednu bitvu s desítkovým lightem z té 100 LT, pak jsem si dal třeba objekta 140. A zase proč co nejvyšší tier, protože tam vám naskakuje ta asistence daleko více, tam ty stroje mají daleko více HPček, ale stejně tak to můžete splnit i s nějakým těžákem. Takže já jsem třeba to plnil i s Typem 5 Heavy, protože tam jsem ničil bez problémů prostě těmi hečky, pásy, nepříteli a pak to naskakovalo. Všimněte si, že já nemám respektive nemám, mám S-51, ale ten sekundár jsem splnil třeba dvakrát, takže jsem se pak na to vykašlal a šel jsem dále, pak se ještě k tomu vrátím, abych si to dokončil s vyznamenáním, ale artyny také jsou určitě způsob, jak, jak tohle to dělat, ale ne vždy budou spojenci střílet po tom, co jste ochromili, takže na to pozor, ale těžké tanky, těžké tanky, co nejvyššího týru, teď mě napadlo Type 5 Heavy, to je nesmysl, protože to je Japonec, takže <laughs> zpět, samozřejmě to jsem, to jsem, ona je tam podobná mise pak u těch, u těch Japonců a Němců, v každém případě, v každém případě objekt 140 na to trekování uh, je Skvělý, přesné dělo, rychlé dělo, uh, nemůžete, nemůžete chtít víc. Uh, t 100 LT zase jsem střídal právě kvůli tomu spotu. Tak, devítka, způsobte dvakrát více poškození, než kolik má vaše vozidlo bodů výdrže. Tady je to hodně o tom, abyste si spočítali, kdo má kolik HPček, nebo jaký tank má kolik HPček. Takže pokud vycházíte z poměru, jakou má ten stroj šanci něco nastřílet, jakou má alfu a kolik má HPček, tak vám z toho pravděpodobně budou vycházet nejlépe TDčka. No a já osobně jsem tohleto splnil se SU 12244 s tím sedmičkovým premiákem, alfa 390, HPček 840, takže musíte nastřílet nějakých 1680, abyste, abyste splnili primár. Navíc zničit, zničit dva nepřátelské tanky také není zase až takový problém s takovým TDčkem, takže to můžu jedině doporučit. Samozřejmě nabízí se i taková ISU 152, to je jasné. Pak už je to přece jen horší, tam už ty tanky mají, mají HPček daleko víc. Ale pokud vám to jde s něčím jiným, tak směle do toho. Desítková nebo desátá mise. Zapojte se do úspěšného obsazení základny, no strašně otravné. Strašně otravné. Já jsem si kvůli tomu i zapnu střetnutí. Tam spíše vaši spojenci s vámi budou kepovat. I když to trvá strašně dlouhou dobu, tak tady se, je tady je šance, tady je šance, že se prostě, že, že, se to ukepuje daleko větší, navíc je tady zapojte se, to znamená, vám stačí udělat i to procento dvě, abyste se zapojili do úspěšného obsazení základny, takže tady asi s čím, vám, s čím vám, to poradit hrát, můžete vzít lajta, můžete vzít i těžký, zase obanceřovaný tank, nedoporučuji určitě nějaké tedyčko, artinu, o tom se ani nemusíme bavit. Jdeme na jedenáctou misi, zničit dva kusy nepřátelských vozidel, takže to je paráda, ale máte tady sekundár 3000, že máte nastřílet. To znamená, že 9, 10, tam bych to doporučil, přece jenom 3000 HP už nastřílet není zrovna jednoduché, takže já i sedmičku šestkrát jsem vystřelil, 3000 HP bylo doma a pak už je to o tom hledat si toho nepřítele, dostřelovat je, protože pak se vám to znásobí a vy máte vlastně to splnit splnit desetkrát, respektive deset těch kusů nepřátelských vozidel takže respektive respektive to splnit takže určitě něco devítkového desítkového, ideálně desítkové desítkové, desítkový těžký tank, případně TDčko, jestli jste schopni s objektem 140 nastřílet, tak také je to možné, pochopitelně no a 12. mise Uh, efektivita pancíře. Zastavte pancíře dvakrát více poškození, než kolik má vaše vozidlo uh, bodů výdrže. Uh, jak vidíte, tak já jsem si to otevřel, uh, primární podmínky splněny za jeden ten rozkaz. Zkrátka nechtěl jsem se tím zabývat, protože je to strašně o náhodě. Strašně o náhodě. Uh, střílí spousta tanků Goldy, ale myslím si, že splnit to půjde dobře. Třeba s ohem, dobře, Jo, za předpokladu, že máte dobrou konstelaci, nepřítel po vás střílet, ale neví kam vás střílet, nejsou tam artiny a tak dále, snad třeba jít také s Defenderem, pak ten nesmysl jménem Objekt 257, takové to, co prostě se nastaví bokem a neprostřelíte to žádnou šestkou, sedmičkou, kolikrát osmičkou, tak to mohu také doporučit. To asi tak k tomu, ale říkám, já jsem to zatím přeskočil za rozkazy, vrátím se k tomu později. Třináctá mise, náraz, působte nárazem poškození nepřátelskému vozidlu. Je jasné, že na tohle to budete většinou potřebovat nějaký těžký tank, pohyblivější případně nějaké metko typu T54, objekt 140, objekt 430 u T62A z Číňanů. Můžu doporučit třeba VZ111, se kterou já jsem to splnil. Je to hodně pohyblivý, hodně pohyblivý těžký tank, a tady je výhoda, že můžete způsobit jakékoliv poškození a vůbec nezáleží na tom, jestli to nějak přežijete, respektive sekundár ano, přežít ano, takže tam se vám to vyplatí, ale můžete naramovat artinu, prostě kohokoliv a Určitě třeba i semička, také pohyblivé, pohyblivý těžký, těžký tank, také bych doporučil. 14. mise zničit sedm kusů nepřátelských vozidel, která v důsledku vámi udělaného poškození ztratí přes 50% svých bodů výdrže je to o tom, že zkrátka někoho, koho si dáváte, tak musíte, musíte dodělat. To je zákon pro tady tuhletu misi. Škoda, že tam nejsou žádné zásobníky, byl by na to ideálně nějaký zásobník, ale tanky s velkou alfou, osobně SU-122-44, když jste na topu, krájíte to neskutečným způsobem, třeba kromvela dáte prostě na dvě rány, to je přesně to, co potřebujete, Helket, tohle úplně to, úplně to papáte prostě jeden kousek za druhým, pokud, pokud se vám tohle nezamlouvá, tak bych, tak bych doporučil, tak bych doporučil i třeba i třeba nějakého lajta, když si najedete, najedete třeba na Artinu, tak to je přesně to, co, to, co vám bude vyhovovat, případně T54, určitě zase máte poškození za minutu, můžete to takhle, můžete to takhle krájet, T10, rychlý to tank, dobrý reload, také mohu doporučit. Navíc jste s tím schopni nastřídat těch 3000 poškození, aby se vám to zase zdvojnásobilo. Dobrá, konečná mise za Unii, máte máte získat, získat vzorného tankista, tankistu první třídy či vyšší, což je tankista hrdina, to MK, a vlastně vyznamenání máte právě získat vzorného tankistu hrdinu. No, s čím tohleto? To je čistě na vás tier 6 až 10, co se vám hraje za Čínu a za uh, sovětský svaz nejlépe s tím jezděte, s čím máte nejlepší výsledky. Osobně si myslím, že nejjednodušší bude jezdit s nějakou šestkou, sedmičkou. Já jsem to třeba splnil zrovna se 12244, měl jsem tam ještě, měl jsem tam ještě, právě myslím, že VZ111, ale to úplně si nejsem jist. Lighty, ty vám, ty vám také pomohou, nějaké to LTTB, to si myslím, že, že je fajn, případně si máte nějaký, nějaký premiák KVčko, určitě také se to dá, to jsou tanky, se kterými určitě jste schopni i za pomoci Hold Goldu nastřílet si dostatečné množství poškození a hlavně nezapomeňte, že na MK je nejsnažší se dostat ne nastříleným poškozením, ne asistencí, ale počtem killů Každý kill navíc vás katapultuje blíže tomu MK, ani pak nemusíte tolik, tolik tolik nastřílet. Abych to jenom takhle rychle nezamluvil, tak ještě mě napadá, ještě mě napadá z těch šestek třeba Type 64, spotujete, střílíte, dostřelujete tanky. Já osobně jsem to vlastně neplnil s vz ale s tím sučkem a pak jsem ještě markoval Rudyho, takže T3485 Rudy, také to skvělý tank, pokud nechcete prémiák, KV85, T150, T3485, rozhodně s nějakou šestkou, protože ta se uh, rozhodně dá snadněji pokořit, než třeba nějaká desítka. Dobrá, jsme u konce, máme probranou unii, příště se budeme věnovat bloku, já doufám, že video pro vás bylo užitečné, pokud vám to takhle pomůže, budu jedině rád. Dobrá, to je už úplně všechno, jsem rád, že jste se dokoukali až sem, pokud ano, jsem rád za like, za sdílení, pochopitelně odběrem také nepohodnu, no a uvidíme se tedy příště u dalších replayů, recenzí a samozřejmě, že také na vodu zvodkám, mějte se.